To se zmáčknu do prčí, jako tenkrát, když si tady volíš za to svojí. Fuj. Paní sousedka? Co je? Něco bych od vás potřeboval. Jedu na konferenci v obchodní P.M.S. a potřebuji asistentku, nebo někdo to byl se mnou. Třeba vaše maminka nemůže? Babička nemůže, ona totiž se ožrala a nějak není ani dobře. No dobře. A kam to bude? Do města Sivr-imerx. Pojede se rychlíkem. Rychlíkem? Jsem nikdy nejela, haha. Pan Stleper rychlíkem. Dobře, tak jedem. Vás na mé konferenci a hej, co je? K čemu jsou tady ty vidličky? To je na jídlo. Aha, takže chtěl bych vám jenom říci, že akce P.M.S. dopadla dobře. Hej, je to taky tvrdý. Ty máš jíst to jídlo, ne, že to máš jíst. Aha, a musím s potěšením oznámit, že jsme vydělali tolik miliard, že jsme... Ty mi třeba bereš, jenom musíš taky napíchnout. Aha, dobře, pokračujeme. Chci vám ještě oznámit, že... Hej, to kůře se nedá jíst takhle malinkým. Tak si ho ukroj. A chci taky oznámit, že jsme vydělali 200 000 miliard. Rosaura. Tepa. No takže, omluvme jenom momentík, jo? Že chci říci, že... Rosaura. Co je? Jsem si vzal větší kinžál. Takže, máme takový problémeček, jenom s tím, že nám jaksi moc nedaří prodat naše výrobky a pardon, že tak já už naberu, i kdybych si měl posrat. Takže máme takový problémeček s tím, že právě nemůžeme prodat výrobky, protože jsou příliš jaksi malé. To je vidět, vůbec to jde nabrat. A já nevím o vidličkách. Takže, takže máme další, takže jsi se najedla? Ještě ne, ještě musím vyzkoušet máme tu specialitu. No, já myslím, že žádný problémy nemáme a že můžeme jít domů, že ano, tak děkujeme. To už, teď jsem nemochudal nám to, co je tady uvařený, jdeme. Já si radši přestoupím. Balsai, Avenino, Sivr-imerx, Sivr-imerx, Palis, Petit, Forever, Herz, Biblion, 15 do Masere, Palis, Petit, Evo, 15 do Masere, Herz, Biblion, Balsai, Avenino, Sivr-imerx, Sivr-imerx, Palis, Petit, Forever, Herz, Biblion, 15 do Masere, Palis, Petit, Evo, 15 do Masere, Herz, Biblion. Ne? Jasně, čabajs. Ha. Moc se mi nesměj. Celý panstvo. A jsou doma. Jo, 8.